Tohle je The Casting of Franka Stonea. Mnozí jsou možná zvyklí na jiný videa, který se taky jmenují Casting, ale o to tady teďko nejde. Tohle je hra, která je poměrně nová, vyšla teďko někdy v říjnu nebo v září. Je ze světa Dead by Daylight, což pro někoho může být přínosný, pro někoho ne. Pro mě, když tu hru Dead by Daylight absolutně neznám, tak to pro mě přínosný nějak není, nebo nic to pro mě neznamená. Každopádně tady ta hra je ve stylu Until Dawn a Dark Pictures Anthology, což znamená, že je to příběhová adventura, kde se chodí, rozhoduje a má to silný příběh. A protože všechny tyhle ty adventury v tomhletom stylu jsem hrál a přišly mi úplně skvělý, tak samozřejmě tohle je hra, kterou se mi určitě nechce vynechat. Nemá to češtinu, jestli na někdo pracuje, nevím. A upřímně mi to tak nějak celkem jedno, protože čekat na to, než to někdo udělá, aby to byla nějaká potom AI generated sračka, na to už fakt nemám sílu. A myslím si, že porozumět tomu není fakt vůbec nic těžkého. Tak, tady ta hra má i ray tracing, který ale mi přišel, že tak nějak úplně zbytečný. Když se to porovná vedle sebe, side by side, tak rozdíl tam není prakticky žádný a podařilo se mi najít jenom pár takových koutů, kde ty stíny byly trošku lepší. To ovšem neznamená, že bych tady tu hru hrál, pro mě je to first feel. Já jsem akorát ji zapnul, abych vyzkoušel tam chvilku chodit, abych vyzkoušel, jak běží. A abych se rozhodl, na jaký nastavení chci hrát, právě jestli ten ray tracing má smysl nebo ne. To je tak nějak všechno, takhle na úvod. Já myslím si, že se do toho rovnou můžu dát. Ona ta hra stejně, co jsem tak si všimnul, běží jak pompa na septik, není to nějak zázračně optimalizovaný na to, jak průměrně to vypadá. Takže přidávat tomu ještě efekt, který tam ani není vidět, který akorát srazí FPS, mi přijde ještě víc zbytečný. No, tak jo. Má to stejně jako Dark Pictures Anthology nějaký multiplayer, který jsem ani tam v těch hrách nevyzkoušel. Takže samozřejmě die alone. A jak jsem říkal, continue je tady jenom kvůli tomu, tady je to i vpravo vidět, že jsem to vyzkoušel a hned jak šlo chodit, tak jsem se prošel po nějakém skladišti a vypnul tu hru. Nezjišťoval jsem si o ní vůbec nic, nevím o ní nic, vím jenom, že je to hra v tom stylu, v jakým jsem říkal. Takže si dáme New Game. Tohle asi můžeme rovnou přepsat a vzhůru do toho nového příběhu. A ještě tohle, jasně. No, takhle, tohle mi přijde trapný a tohle mi přijde moc těžký, takže asi logicky Survivor. Je zajímavý, že Dark Pictures Anthology asi neměli ani obtížnost, nebo nepamatuju si na to, takže přesně nevím, co to tady všechno ovlivní. Každopádně, jak to tady píše, stejně jako v Dark Pictures Anthology, každá volba má nějaký následek, který se tady může dít. I've sacrificed everything searching for it. A world within a story whispered to me centuries ago. Of a timeless power, infinite in knowledge, voracious in hunger. The entity. A realm so close to ours, but always out of reach. Until I found him, Franka Stonea, my key, my killer. I am Augustine Lieber, and I'm about to change our worlds forever.
I'm assuming you're the night watchman here. I am. Or just you? Covering the entire site? Oh, no. I got help. Where are they now? On duty? Of a manner. Merlin just goes where he pleases. Merlin? A dog. Doberman Pinscher. Best friend a fellow could ask for. Loyal to the seventh horn sounds. Trust him more than I trust myself. Tak jo, takže vypadá to, že, co jsem tak pochopil, jsem to zkoušel, tak hraju za toho policajta. No tak bych byl seriózní. A pořádně ještě nevím, o co tady vůbec jde, takže... I need to ask you a few questions. I'm yours to dispose of. Can I have your name? Thomas Jefferson Holt. Call me Tom. Officer Sam Green. Tom, I want to talk to you about... I know what about. That missing boy, right? That's right. You think he could be missing here? This mill looks a big place. Biggest in all Cedar Hills. But that don't make no difference. Ain't no funny business going on around here. Not undermining Merlin's noses. Ještě bych ho nějak jako nepodezříval, kdo ví. Presumce neviny. Prostě jenom dělat nějaký průzkum. You sound confident. And rightly so. Can I check your records? My records? The logbook, visitors to the mill, out-of-hour shifts, that sort of thing. Oh, right. Well, gotta be here someplace. Is that it? It's okay. Allow me. I see. No tak nějak jako mně může být úplně jedno, co on tady dělá, že jo, já nejsem jeho zaměstnavatel, jestli tady chlastá, tak ať si chlastá. Have you noticed anything suspicious around the mill? Tonight? Tonight, last few nights, anything at all? Nope, nothing. Nothing? Nothing. Why, heck, you don't believe me, ask your boss. My boss? Sheriff Kusich. Right. My boss. He stopped by last night asking about the exact same thing. And I told him the same thing I'm telling you. There's no way that boy could be here, and Merlin and me not know about it. And what did the sheriff say? Okay, Tom. Then he got back in his car and left. Huh. Zajímavý. Takže se tady ztratil chlapec a je tady nějaký důvodný podezření, že by se mohl nacházet právě tady. Každopádně je zajímavý, že by jen tak líbnul a nepodíval se právě dovnitř. To je skutečně zvláštní. So what you're telling me is nobody's actually checked the mill for any sign of the boy.
when you say nobody, does that include Merlin? No, Tom, it does not. I'm talking human investigators only. In that case, Sam, I find it hard to argue with your assessment. Any objections if I take a look around the place? No objections from me. Of course, everything's locked for the night. It's not a problem. There's Merlin, of course. Of course. If you see him, tell him I'm looking for him. Thank you for your help, Tom. Happy to oblige. Zatím mi nepřipadá, že by s tím měl něco společného. Přijde mi jako obyčejný člověk, který možná sám i věří tomu, že tam skutečně není. Jo, k tomu, proč ten plot občas vypadá blbě. Tady nejde nastavit, nebo tady není nastavení, při kterým by ten plot nevypadal blbě. Aby se takhle nalesknul. Protože tohle přesně je to, kde já jsem skončil, když jsem to zkoušel. Ten plot mě pěkně vysíral, ale nejde s tím nic udělat. I v nativním rozlišení, když vypnu FSR, tak to vypadá ještě hůř. Jediný důvod, proč mám zaplý FSR, je kvůli tomu, že to slouží jako vyhlazování. Naštěstí, no, jako... Jo, to je to, o čem mluvím. Ne, prostě to... Nejde to udělat jinak. Tak jo. Stejně jako u Until Dawn jsem se rozhodl, že to budu hrát na klávesnici a myši. A od teď už je to first feel. Tady jsem skončil, tady jsem se párkrát otočil a nic jiného jsem neudělal. Zatím to má zajímavý příběh, zajímavý intro. Takový, že vím, o co jde. Má to takovou svou tajemnou atmosféru. Akorát jsem teda nečekal, že budu hrát za policajta. Jsem předpokládal, že to začne stejně jako Dark Pictures a další. Že tady budu mít skupinku lidí, nějakých teenagerů. A tohle je zajímavý. Co? Jo, to on volá psa. On volá na toho svýho psa. No a když já potkám toho psa, tak na mě nezautočí, mě jenom tak napadá, bo nad tím zase moc přemýšlím. Zatím dobrý prozkoumávání, temná atmosféra, nějaký příběh, já jsem zatím naprosto spokojený. An open window. I can get in through there. Jo, to je pravda. Takovéhle hry se objeví vždycky jenom jednou za čas. A mně přijde úplně skvělý. Easy does it. Tak, hledáme teda ztracený dítě. Climb? Jako kam? Jo, tady, kdybych chtěl jít zpátky. Aha. OK, nějaký asi inventární čísla, to mě nezajímá, tohle je...
Ani přesně nevím, od kterých vývojářů to je, jestli je to od Supermassive, který dělali Until Dawn a Které, nebo je to od těch, co dělali Dark Pictures Anthology, nebo jestli jsou to všechno ti samý lidi. Je to možný. No tak jo. Jo, ty palety jsem si všiml, to je v pohodě, já jenom se chci podívat i sem. Tyhle ty papíry a všechno můžou nabízet nějaký zajímavý informace. Kdyby na to nesvítil tou baterkou, tak není takový problém to přečíst. Já vím, že to je i vpravo, ale mně přijde lepší to číst přímo z těch papírů. Je tady zakroužkovaný pátek 13. z nějakého důvodu. A vypadá to, že by to mohly být 60. léta. Je tady nějaký zajímavý jméno? Těžko, že jo, když... Frank Stone, to mi něco říká, ano, to je v názvu té hry. Tam to byl Tom, se kterým jsem mluvil. Já ani nevím, za koho hraju teď, tak těžko můžu, hele. OK. Co to vůbec je? Nějaká fabrika stará, nebo něco takového? Počkej. Zmáčknout a doprava. No, uvidíme, jak se to bude hrát. Until Dawn mi přišlo v pohodě na klávesnici s myší. Hello? Anyone here? Ale už můžu běhat. It's police. Já si stejně budu většinou chodit, protože já nikam nespěchám a chci si to tady v klidu projít. Možná jenom když bych někoho pronásledoval, nebo kdyby, nedej bože, někdo pronásledoval mě. Ty vole. A OK, už to začíná ty jumpscary, já se na to hned zvyknu a pak už mě to ani srát nebude. Už na nějaký výjimky. Je zajímavý, kolik dveří tady nemá kliku. Jakože vůbec. No, to je správný. To je správná atmosféra. Who's there? Tady už jsem jako doma. Jo, to se mi líbí, to je přesně něco pro mě. Tyhle ty hry mi hrozně chyběly. Vypadá podle těch zvuků, jako kdyby tady někdo... Smells like death. Někdo něco žral nebo co? No počkej, ale tam byly ještě, to vypadá jako, že tuto je možná cesta vpřed, ale jenom, že tam byly ještě schody. By možná dávalo smysl se tam podívat. No jo, tady stejně nic není, OK. No je tady zámek, ale s tím já nic asi neudělám, fajn.
Here, Mr. Green. Officer. Oh, yes, sir, of course. You haven't seen Merlin, have you? No, sorry. You all right there? Yeah, it's just... Jesus, you don't smell that? Sniffer's out of commission. Got a little too up close and personal with a can of mustard gas back in the trenches. It can be a blessing in disguise. To si úplně nemyslím, to potom člověk nemá tušení, co dýchá, jestli nějaký plísně nebo něco. A vůbec o tom neví. Nothing good. Vidím správně, že jsou tady funkční hodiny. Hovno, ty vole, to se jen tak neděje v nějaký hře. To už musí být, aby tam byly funkční hodiny. Většinou je tam třeba prostě permanentně 5 hodin. Merlin! There you are, boy. We wondered where you got to. Come here, boy! Dang-nabbit! Sure would have liked it if you two made proper acquaintance. God damn it. Výborně, to jsem fakt rád, ale že mi ta hra dá možnost prozkoumat takovýhle sračky. Fakt dík. Co po to vůbec je tuto? You put this out for him? No? It looks like someone else has found his way to your boy's heart. Through his stomach. It ain't possible. Merlin and me, we're a team. Who'd want to come between a man and his best friend? What's that? Some kind of wiener mate? Nejsem expert, ale tohle mívají na hlavě lidi. Will you look at that? That damn dog? Think that belongs to the boy you're looking for? No já bych to tady okamžitě uzavřel jako místo potenciálního trestního činu, ale... Jak to, že je tak v klidu, kurva, ty vole, tady je lidský ucho. Jak to, že už tady nepřijíždí posily? Jak já můžu vědět, že je to od někoho jiného? Jak to můžu vědět? Můžu okrát říct, že nemám důkaz, že to je z toho, koho hledám. There's no proof it does. But what if... Do yourself a favor and park that thought. Because all your guesses so far tonight have been way off base. Jak to, že je tak v klidu? Já to nechápu. Čekat, sakra, kudy jsem... Jo, tam jsou ty hodiny, takže jdu špatně. No tady je další figurka, ale co s tím? Sebrat se to nedá, já nevím, jestli je vidět můj kurzor, podle mě ne. Protože to mám vyplý, protože by tam, většinou tam akorát přikáží, jsou hry, kde dokonce on se zasekne uprostřed obrazovky, je tam vidět celou dobu, proto jsem to vypnul. Ale já jsem zkoušel klikat a sebrat to nejde. What was that sound? Stay behind me. Takže hraju za Sema, jo? OK, má vůbec bouchačku? Má bouchačku. Výborně.
So, what is this thing? The grate? Yeah, what is it for? It's, for the furnace, I think. You don't know for sure? Yeah, I work at the mill, not in the mill. Připadá mi, že tady něco není v pořádku. A rozhodně je to dost velký na to, aby se tady dal ukrýt nějaký zločin. That's what I need. Naštěstí jsem přišel já se svým bystrým mozkem, abych to tady vyřešil. Teda za předpokladu, že tady nebudou nějaký slovní hádanky nebo puzzly, protože v tom případě můj bystrý mozek se na mě vysere a vyhlásí stávku. A budu v piči. Gotcha. Je tady každopádně dobrý level design, je to detailní. A je tady dobrá práce s tmou a světlem, to se mi líbí. Stand back. All right. Take this. Use the radio in my car and call the station. Jasně, ty vole 60 let a proto on nevolal hned posily. Jsem idiot. Tehdy neexistovaly mobilní telefony. Mně to hned nedošlo, že... I když jsem o tom hned mluvil na tom papíru, že jsou to 60 léta, tak mi to nedošlo. Make sure the sheriff gets this. Oh boy, I don't know. I need your help here, Tom. I wouldn't ask if I didn't. I just don't know if I'm made of this stuff, buddy. They don't call it a higher calling for nothing. You gotta rise to meet it. You can do this. Yeah. I can do this. Hey. I'm counting on you, Tom Hope. No a teď jde o to, jestli jsem si úplně neposeral život právě, protože pokud v tom náhodou byl zainteresovaný nějak, kdyby náhodou, tak jsem mu právě umožnil se zbavit důkazu a ještě jsem mu dal možnost, aby zmizel s mým autem a nahlásil do vysílačky, že je tady všechno v pohodě. To nebylo úplně chytrý. Ale já bych to sám neudělal, to nebyl můj nápad. To... Ten policista to sám navrh. Já jsem mohl být akorát frustrovaný nebo podporující, tak to jsem měl být, jo. Pěkný. To se mi líbí. To se mi líbí. To je nádhera. To je ono. Konečně pořádný temný chodby. A pořádná atmosféra. OK. Tady se asi nebudou válet random totemy jako v Until Dawn, že jo?
No, jako teď vychází zajímavý hry konečně. Zase po nějaký době. Ještě by konečně mohlo vyjít to Last of Us Part 2. A bylo by to fajn, to si taky rád zahraju. No jo, ale kdo to je? Máme fotku toho pořešovaného vůbec? Nemáme, co? Tady mi to ještě někde psalo luk, mezerník, jsem zahlíd. No. To je X-ko. Ale proč? Je kapající voda, to nejsou kroky. Ty vole, to je všechno tak hnusný, starý, rezavý a velký. Já nevím přesně žádný jako to pozadí toho, jak to dítě zmizelo. Ale pokud je to nějaká malá vesnice a prohledali úplně všechno a uprostřed ní nebo někde tak stojí tuto celý, no tak pravděpodobnost, že tady není vůbec malá. Protože tady se očividně dá skrýt hodně věcí. This place turns my stomach. No, tam ten hlídač říkal, že má poškozený čich. To možná jako je pro něj dobrý, ale jak jsem říkal, kdo ví, co tady všechno čuchá, neví o tom. Přeskočit nebo to podlézt, no. Počkej, tuto nevypadá jako cesta dál, takže půjdeme sem. Things just get weirder and weirder down here. Proč by někdo vyráběl takovýhle sračky? Co to vůbec je, ty vole? A jak to může udržet takhle těžký kladivo? Goddamn small spaces. Já to nechápu, já nevím, co mám dělat. Skill check. Jo takhle, ty vole. Ty krávo. To byla spíš úplná náhoda. Že jsem to zmačknul. Až potom, co jsem to zmačknul, mi došlo, že to má být u toho bílýho. No, tak tohle nebude příjemný, to se mi moc nelíbí, takovýhle quick time eventy. Já vím, že byly všude v Until Dawn a tak dál. Ale tam byly takový jiný, no. Zmáčkni tuto, tlačítko. A tohle je takový divný.
Umíš lézt po žebříku, nebo ne? Jo, umíš, ale musí to být z té správné strany, chápu. To je jasná past. To už nemůže být očividnější. Jo, takhle, to nemusí být v tom bílým, to stačí i v tom prázdným. No, tak ruku na mezerníku. A sorry, když do toho občas budu třískat, ale to... Když se mi kdy ty quick time eventy přijdou, tak je možný, že... do toho občas plesknu prostě. Aim a... jo. Jinak to, že je to pas, mě napadlo ještě předtím, než se tam objevil tu ten, jo. A to je dobrý, tady se dá. Tady asi není žádný nic důležitýho, to se ještě dá. Jestli je to pod tou kostí pod ramenem. To ještě nemusí být smrtelný zranění. Pokud nevykrvácí ovšem. Ještě tam druhý, viděl jsem druhýho kapuci někde. Počkej, cože, že jsem střelil Franka Stonea? Tuto byl Frank Stone? Sleep tight, motherfucker. Já se obávám, že on je bez tak nějaká nesmrtelná sračka, která se ještě vrátí. Proč by po něm jinak byla pojmenovaná hra? Hry se nepojmenovávají po zloduších, který chcípnou na dvě kulky. It's okay. It's okay. Okay.
Nešel by tady zapnout nějaký frame limiter, mě by třeba 120 fps úplně v pohodě stačilo, já nepotřebuju za stolik. Tady akorát Dynamic Resolution, když tady dám 120, tak to akorát mi omezí ten rozlišení, ale není to frame nějaký lock, no jasný. To je docela sračka tohle. Nevadí, až to příště zapnu, tak si tam zapnu nějaký frame limiter. Takže, no tak nějak jsem tušil, že to přejde do nějaký takovéhle fáze, kdy budu hrát za nějakou jinou postavu. A nejspíš i skupinku, hádám brzo. Protože o tom tyhle ty hry jsou. Většinou mají právě nějaký takový intro. Shodou okolností intro, kde někdo chcípne. Co tady kurva padají? Aha. Já jsem si říkal, to je určitě chyba. V interiéru nemají padat listy, ale v tomhle případě chápu, že to asi je výjimka. None of this is right. Jsem zpátky tady. What the? Jo, taky se dá. Kdo někdy neležel na zemi a nepřemýšlel, jaký by to bylo chodit po stropě, že jo? Nemění se třeba ta... Mění. Tuto je ona, ta vpravo? Ta vlevo je její máma, nebo jak to funguje? Nic moc výhled. Kdo si postaví barák vedle velkého šutru? Mom? What's wrong? Asi brečí, protože nic nedávají, co? I'm here. Everything's all right. No, zrovna jsem chtěl říct, probuď se, protože je to očividně nějaká noční můra. I když ty vole probudit se v letadle, to je další noční můra.
walks these hills in a long black veil. She visits my grave while the night winds wail. Nobody knows, nobody sees. You can do this, Maddie. Just stay on the right side of the road. I mean the left. The left side is the right side. Ano, letadlo přistálo v Londýně, takže se tady jezdí vlevo. Ještě, že dodali takhle najevo, kdyby náhodou někdo přehlíd tu informaci. Na této úzké cestě je to asi uprdele, kde kdo jede, ne? Jeď, já jsem viděl film Stopař z roku 1972 a od té doby už mě nikdo nedonutí nikde zastavit. Eyes on the road, Maddie. Ale pokud ta cesta vede jenom k tomu baráku, to znamená, že ta osoba přesně ví, kde mě najde, ne? To taky není úplně dobrý. To znamená, že jsem nejspíš taky má namířeno. Co to je? In the House of Darkness. Počkej, a to je 2024 teďko? To už nejsou 60. leta teda? A to auto nevypadá, že je z 60. Takže tam to bylo, nebo nebylo? Nebo to byl jenom dokument 60. let? No ne, ten policajt přijel nějakým kurevsky starým autem. Možná, že ukázali, co se dělo tehdy před mnoha lety. Creepy doorbell. Good sign. A ta myšlenka se mi určitě líbí. Hello, I'm here. No way I've come all the way out here and nobody's home. Let me in, please. Hello? Ale tohle je hodně pěkný. Is anybody here? Augustin Lieber, nebo jak se to čte, ta byla úplně na začátku v tom intru. Ta ženská v té kapuce a ona říkala něco ve smyslu, že změní svět navždy. Proč jí jede tuta hledat sem, nebo letí dokonce, letí a jede? Kdo to vůbec je? A jak to souvisí s tím, co se stalo úplně na začátku hry a našli toho kluka, co se tam ztratil? Já vím, mám moc otázek, co? Zase tohle. Proč je to tady? Ta byla mi ale hodně připomíná Madhouse 3. Someone's gotta be around. Hello? Opravdu se nechala namalovat tolikrát vedle sebe? Proč by to někdo dělal? Ty vole,
Ta paní se už musela narodit nasraná to uprostřed. Not gonna find anyone in there, I guess. Well, this must be the place. Ah, hello! Another victim. Hello, victim? Just a little dry British humor. Oh, you're British? No, but spent a little while in a charming country house like this, and it kind of rubs off on you. I am so sorry. Where are my manners? My name is Stan, and you would be? Maddie. Well, it's nice to meet you, Maddie. Short for Madeline. Madison, actually. Ah, okay. Like the Avenue. Like, oh, in New York. Greatest city in the world. Ever been? Oh, yeah, it's where I live. I mean, it's where I lived. But now I kind of live in Berlin, or, well, I go to school in Berlin. So I'm not technically a citizen there or anything. And New York is still kind of my home because, you know, it's New York City and, like, once a New Yorker, always a New Yorker, you know? Well, Madison Avenue. Now that you're here, it seems like the party can finally get started. Well, not much of a party. Yeah, you're telling me. Co mám asi odpovědět, když nemám nejmenší tušení, co tady dělá? Have you been waiting here a while? More than a minute and less than a lifetime. Is that long? Well, it certainly felt that way until you arrived. The front door was unlocked, so I wandered around and made myself at home. Till I found a way to really make myself at home. Co pán, našel si minibar, nebo jak to myslíš? There's no one here. I mean, we were invited, right? Yes, well, one could write a book on all the incomprehensible complexities of British hospitality. Many have, in fact. Není to náhodou ta stopařka? Hey. Linda Castle. I am honored, no, humbled, to make your acquaintance. Hi. It is truly a great pleasure to be graced by your presence. Okay, sure. Likewise. It's not every day you get to meet one of your all-time favorite horror filmmakers face to face and shake their hand. I would have gotten here sooner, but my car broke down, and I just couldn't get anybody to stop for me. Oh, shit. I'm sorry. You know what? Don't worry. I needed the exercise. Wait, hold up. Are you saying that you saw the Linda Castle stranded on the side of the road and you didn't stop? Yeah. This is the director of my mother, my father, my blood. Nervebiter. No co já s tím, sakra? Dismembered the 25th of December. I had no idea who she was. That's no excuse. Ty vole, mě úplně jedno, čeho je autorkou, to neznamená, že to nemůže být divný vrah se sekerou v lese, sakra. Přesně tak, já prostě nikdy neberu stopaře, kurva. Hey, you're a horror filmmaker. I thought like #1 rule of horror movies was never pick up hitchhikers. To je hodně dobrý argument. Never have sex. But no one has sex in movies anymore anyways. No, musíš koukat na ty správný filmy. I probably wouldn't have picked me up either. It is a classic trope. I don't use tropes in my films. Well, I use archetypes. Right. Yes. Very smart. Maybe our host has left something out for us. OK, takže nás pozvala Augustin Lieber. Ale proč? It involves money and fast cars and trading. But nothing illegal. Obviously. Oh, obviously.
A bit of light bedtime reading. Co to tady má? To nepřečtu, abych si to mohl přečíst vpravo, co? Ne, tam není napsaný to, co ona tam má připsaný tuškou. To jsou stejně nějaký divný sračky. A proč zrovna tuto má zabarvený? No, na to asi nepřijdu. Já mám takový tušení, že tu ženskou nikdy nespatříme. Otevřít, co otevřít přesně? Ty vole, tak. Děláš si prdel? Aha. Huh. Movie poster inside a cabinet. Interesting choice. Murder mill. Hey, either of you heard of Murder Mill? Holy shinobi. You're kidding, right? No. Not the only one around here who's familiar with it. Wait, this is one of yours? It's one of the first things I ever worked on. Super low budget. We had no idea what we were doing. Should never have seen the light of day. I still wish it hadn't. Why? Well, things tend to get blown out of proportion. I heard it was only screened a few times, and each time the audience flew into a rabid, murderous rage. No, come on. Don't try and deny it. The film is legendary. I think people were just bored out of their minds. Look, I'm sure they made you sign all sorts of non-disclosure agreements, like... What? Who? The government. When they confiscated and destroyed every existing copy of the film. Oh, give me a break. I heard they kept at least one, just in case. The CIA's got this secret lab called Leary's Memorial Institute where they use it for enhanced interrogation. How do you know all this? I'm a fan. And it pays to know this kind of stuff. Is that supposed to happen? I don't know, but I am digging the theatrics. Ah, good. I see you three have wasted no time getting acquainted with each other. I'm so very sorry for the delay in my arrival. There are a great many things that require my attention at the moment, and I would hate to have to deprive you of my full attention while we are together. Ah, yes. And speaking of needing attention... All dried up, are we? We can't have that. After all, you're far too capable of a negotiator when you're sober. And twice that when I'm not. Madison, would you also like a refreshment? It's just Maddie. Oh, my mistake. Maddie it is. Oh, it's fine. Nonsense. Never be shy about what you call yourself. Your name is who you are. That's important to remember. And who are you? I call myself Augustine Lieber. Nice to meet you, Augustine Lieber. Now that we are properly introduced, I must again offer you a drink. Já furt se musím vracet k tomu, že já netuším pořádně, proč tu jsme. My se neznáme, ona nás pozvala. Všechny tři, ale proč? A jako první nabídne něco k pití. Proč? Buďte milá, a nebo do toho pití chce něco hodit, ne?
No, that's okay. You sure? It's very good. I can confirm. Yeah, flying and drinking doesn't agree with me. Thanks, though. I know it's been quite a long journey for you all to come here today. I hope, despite that, you'll find it'll all be worth the effort. Guess that's up to you now, isn't it? I suppose it is. Well, I'll show you mine. Do show me yours. Aren't we a bit eager? Manners, Mr. Stamford. Not all of us are caught up yet. Brass tacks, Augustine. I did not come all this way just for drinks. What's in there? Look, I don't know what you two have come to cellar, but I just happen to have one of the most sought-after pieces of rare cinematic ephemera to ever hit the market. Huh. Well, that right there is the only surviving segment of film from the original camera shot celluloid of one Murder Mill. The earliest known work of a certain noted auteur, allegedly, should be worth a small fortune. So I'm told. Hate to burst your bubble. Damn it. There goes its one-of-a-kind value. Not quite. I never knew what it was from. You told me I had to bring this to you in person if I wanted to make it. I will keep the promises I made to you. All of you. What if I don't want to sell? Well, that would be your choice. But after 40 years of pain, why would you choose to live with more? I have to apologize again, but there are urgent matters I must attend to in my private reliquary. You're welcome to continue to make yourselves at home until I return. I really think we need to finish discussing... All in due course, Ms. Castle. We were so close. I could feel the entity's force, its power pulsating through the steel mill. Until Sam Green's petty act of bravado ruined everything. The ritual disrupted. My key mangled. Yet Frank Stone didn't die that night. His essence was seared into the very foundations of the mill. An endless, agonized nightmare. I had to find the right means to awaken him. You just don't get it, do you? You think we're weak? That we're nothing? You make me sick. There's just one thing you bastards will just never understand. You can tie us up. You can torture us. You can put us through every hellish trial your sick imaginations can come up with. But you'll never defeat our spirit. No. My sister? Oh, God. All I have to do is betray my own sister, and you'll let me go free to fight another day. God damn you! God damn you for forcing me to make this impossible choice!
Ty vole, to jsou rozhodnutí tohle. Dáme tuto. You fail to see what truly makes us human. I'd rather die 1,000 miserable deaths than betray someone I love. My answer is no. And there is nothing you can do to change my mind. All right, you alien scum. Do your worst. I can take it. Ah! What is that? What are you doing? How's that? That Co to kurva? amazing. Really? It wasn't like too much? No way. Because I felt like maybe I oversold it a little. You gotta play to the cheap seats, Jaime. That's where the money is. Rad. How do we do, Linda? Was that a good one? Let me check the gate. You can check the gate on these little Super 8s? No, actually, the lens doesn't come off, so. Somebody just wanted to show off all the fancy new crap they learned from the film production books in the library. I'm just trying to take the craft seriously. The craft! Jeez Louise. So, are we good, or what? Yeah. I mean, it looked great. How did the blood gag look? Well... Linda, you did get the blood gag, didn't you? I mean, it's really all about how Jaime sells it. I did really sell it. Yeah, but did you get any of it in frame? You kind of see it splash up in Jaime's face a little. Linda! I told you I wanted a wide close-up that shows off our super cool bloody arm gag and Jaime's face acting, not just an extreme shot of Jaime's face acting. I was in the moment. I have to be allowed to express my artistic instincts with the camera, too. And there's no such thing as a wide close-up. Or an extreme shot. Or face acting. It's just acting. Does anyone even care that I'm the director? Co se to tady zase děje, ty vole? Já myslím, že nad filmem má mít kontrolu prostě režisér, no. Že musí být občas nepříjemnej, ale že je to v zájmu kvality. Když absolutně nemám tušení, co se tady kurva točí. Ani kdo jsou tihleti lidi. Don't worry about it. Let's just go again, okay? A asi si budu muset zapamatovat, že ten na J se jmenuje Jaime, nebo tak nějak se to vyslovuje. We'll get it on this one. If we don't, you can just make it up to me in my trailer after the shoot. Oh, it's like spearmint cough syrup. Yeah, all my gagging was kind of real. Worth it. You guys want me to leave? All right. On your feet, people. Everybody back to one. We're going again. We are going again. Okay, sound speeds? Camera speeds. All right, everybody settle. And hold. And hold. And action. Fuck! No! Oh, dude, that is not good. What do you think you're doing in here? Oh, hi, Mr. Green. Sheriff. Sheriff. Right. Sorry. How many times have I told you to stay away from this place? We were just in the middle of a take. A take? For our film production. You can't shoot a movie in here. But this is where the big climax happens. This is a condemned steel mill, Mr. Rivera.
and you are trespassing. Now, unless you want to spend the night locked up in jail, I suggest you, Miss Castle, and Miss... Dixie. Ms. Tammy D. Dixie. Miss Gordon. Miss Christine Gordon. I suggest you immediately vacate the premises, and you do not, under any circumstances, set 1 foot back here in the Cedar Still mill. Ever. Oh, man. Sir, we're really sorry. We didn't realize we were doing anything wrong. We'll clear out. Whoa, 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 Jaime. We've got a movie to finish. I know, but we have to do what the sheriff says. He's the sheriff. I don't care who he is. And we're very happy to do whatever the sheriff asks. And, don't forget to clean up. No. Já nevím, tak asi minimálně ten záznam na ní furt je, ne? Když se to nahrává na nějaký ten film. Without a working camera or a location, I guess that's it then, huh? The camera just needs to be fixed. What the hell crawled up his ass? Nah, he's not so bad. Usually. We're not gonna do what he says, right? Really? We can figure out how to finish the movie when we get back to the garage. Každopádně tu ten sem vypadá, že je ten samej, za kterého jsem hrál na začátku. No tak bylo by divný, kdyby tady byly hodně podobné postavy se stejným jménem, že jo, to je ten samý člověk, ale pak je otázka, kdy se tuto teďka odehrává. Na to nemůžu přijít, v tom mám nějaký bordel, mám tady moc postav a nevím, jak k sobě patří. Out, sir. Now, don't you try and pull any fast ones on me. I'll be watching. Yes, sir. Ale jestli je šerif, tak nejspíš je to potom až. Protože když tam on přijel za tím Tomem, tak on mu říkal, že tam byl už šerif a že odešel. A teďko ten Sam je šerifem. To je zase 1980, co děláte brdel, ne? Je dobrý, aspoň, že je to furt ta samá doba, kdy se odehrávalo teďko to, co se odehrávalo. Už jsem celek, že jsem se zase přesunul do jiné doby a mezi jiný lidi. Complete and utter disaster. Don't be so dramatic. It's not like we've got a real deadline. Ugh, who needs a real deadline when every wasted second brings you closer and closer to your ultimate, cosmic, eternal deadline? Gothic. I like it. Hey, what are these? Oh, I got those for us all to wear when we shoot. Surprise. Wait, you guys are both acting. So, it'll just be me? So you'll be like our ambassador. Yeah, not a chance. To je ta Linda Castle, která byla tam vidět dospělá, že jo? A oni točí ten Murder Mill. Cracked, but the footage is still good, unless, you know, you open it. Whatever. Jestli to teda chápu správně. Glass half full. Dude, just let me be upset. Doesn't Sheriff Green have anything better to do with his time? Like, go after actual criminals and shit? Cedar Hills is not exactly a noted hotbed of criminal activity. That's not entirely true. There was that whole serial killer thing. Hold up, what now? When was this? I was just a baby. I don't really know anything about it.
Oh, you're still just a baby. And you still don't know anything. Now, be a good little baby and tell me all about this whole serial killer business. I know some stuff. Spill it, lady. For starters, I think that's why Sheriff Green doesn't want us to go in the steel mill. Oh yeah, that's where it all went down. So you do know stuff. And you held back, you traitor. Yeah, 'cause I knew you'd get all like this. Hell yeah, I would. Linda, tell me about the steel mill killer. Well, that's where it all ended. But before that, there was a whole string of disappearances. Kidnappings, really. Murders. So what was this guy's name? Maybe we should write him into the movie. Oh, I don't know if we... Frank Stone. Huh. So Frank Stone was actually killing people in the steel mill? Like our steel mill? Where we were just shooting like an hour ago? That's the theory. Frank was working at the mill, but I think it was on its last legs by then. Probably not a lot of people around. They shut it down right after. What do you think he was up to? There has to be a reason for him to kill a bunch of people, right? There was never any kind of confession, so they don't really know for sure. Someone somewhere's gotta have some idea. Well, we could always just ask Frank Stone. Huh? Crystal ball, Ouija board, what will they say? And Miss BB's hotline, the dead are just a seance away. Okay. I called Miss Beebe once. I tried to speak to Mary Shelley, but Miss Beebe thought that was my grandmother, so she kept going on and on about eating enough cabbage soup. Did you get a recipe? Oh, damn. Then again, maybe it's better not to dig up old bones. If it's ancient history. People don't really like to talk about it. We do get reporters asking around sometimes. Really rubs people the wrong way. Once Sam Green became sheriff, that all died down anyway. No. No tak my víme, že šerif Green tam byl v tom zapojený. A očividně teda přežil. On přežil. Jsem říkal, že to zranění vypadá, že by šlo přežít. Sheriff Green sure seems to care a heck of a lot about this. Sam Green's the one who took Stone down. Ah. Saved a little baby that day, too. Would have been the killer's next victim. Yeah, he's kind of the town hero. Huh. Interesting. Chris, what are you thinking? You guys have been so helpful answering my questions and all, but sounds like I should probably go right to the source. What? After today, I don't think Sheriff Green's gonna want to talk to you about anything even remotely related to the mill. You never know. Good luck with that. A já si myslím, že by mohl, protože jsme byli slušní, odešli jsme a pokud on nechce, abychom tam chodili, tak možná to, že nám řekne, co se tam stalo, nás možná odstraší, anebo naopak. Yeah, the thing is, I kind of spent the rest of the budget on the t-shirts. Unless you know of anybody looking to get into film finance, we're kind of shit out of luck. Tady není moc prostor tu hru vypnout, co? Tady se furt něco děje. What? You want a piece of me too? Jsem si říkal už před půl hodinou, že bych se šel najíst a ta hra furt jede dál. Hey, you okay? What's up? Nothing, it's fine. Didn't sound fine. As soon as Mom got sick, I dropped everything in my whole life in New York to come home and help. And all he does is act like I'm not doing enough. It's like he doesn't even care what I had to give up. I'm sure he's just worried about Mom. Yeah, so am I. That's why I'm here. The least he could do is try not to ground me like I'm 16. Totally. What is he thinking, right? Sorry, I guess I just needed to blow off some steam. I get it. The last thing Mom needs is for us to be screaming at each other. It's true. Yeah, and you've been doing an incredible job. I mean it. I don't know what we'd do without you. Uh-oh.
What? Linda, where's the Jaime bell? Ring, ring. What's the Jaime bell? My darling brother has the tendency to lay it on a little thick whenever he's about to ask for a favor. No, I'm just speaking from the heart. Okay. What do you need from me? Well, we're making this movie, and we're so close to finishing, but we just need a little extra bit of money. Of course you do. What else is new? What Jaime's trying to say is our camera got busted today, and we need a few bucks to get it fixed. Ouch. How much do you need? Já nevím, ty jako... Ale nebudeme chtít moc zase. Just like $10. So, let's say hypothetically, I help you out. What do I get out of this? You gonna make me a producer or something? Sure. Of course. Associate producer, Bonnie Rivera. Associate producer is a bullshit paper credit. Linda! Okay, yeah, I don't really give a shit about having a credit on your movie. So, maybe if you actually have something real to offer? Jo. Dodávku půjčovat nebudeme. Jak by se potom přesouval náš štáb? I don't tell Dad why you're suddenly wearing so much perfume. We have to open a window every time you walk in the house. You wouldn't dare. If Dad knew I was smoking, I'd never hear the end of it. Take it or leave it. What? Nothing. You're just so cute when you try to blackmail me. Like a little baby mobster. I'm serious. You know, all I've done is take Dad's shit since I got home. What's one more thing? No dice. I wouldn't really tell him. Yeah, I know. You're bad at bluffing. It's sweet. But you gotta come up with something better than that. If I may offer a suggestion, Jaime, why don't you take over some of Bonnie's chores? Enticing. Oh, man. All of my chores, no complaints. To začíná vypadat, že to není ani tak hra jako film. Got a deal. Wise decision. Don't try and weasel out of it either. Pleasure doing business with you. Pleasure's all mine. Tak a teď jsme zase kde? Já bych klidně zůstal v tuté době. Mně se to líbí, 1980 zní dobře. Takový ideální čas na nějaký horor. It did say to avoid any prolonged skin contact. You washed it all off like right away, right? You don't think it's like actually poisonous, do you? It's a horror movie, Jaime. Anyone could go at any time. Hopefully there's enough time to fix the camera before they close tonight. I'm not sure the drugstore clerk will even know how to fix it. Hey, think positive. It's not like there's anywhere else in town we could take it. What? What about there? I thought that place was condemned. Guess they got a new tenant. Do curiosity shops even repair cameras? There was a place like that near my grandfather's house. The owner used to tinker with all sorts of old junk. You never know. I bet they have some rad old junk, too. Your call, Chris. No. Počkej, umožní mi to vůbec... Jo, nějak zmizel kurzor. No, já si myslím, že bychom mohli zajít sem, se zeptat. Drugstore. I don't want to risk missing our chance. Are you sure? Curiosity shop does look pretty cool. We can check it out after. Fair enough. Tak, ale vypadá to, že... Počkej. Bylo tam napsáno first, takže to vypadá, že já si tady vyberu akorát vlastně, kam půjdu jako první. Ale vypadá to, že navštívíme obojí. Tady jsou nějaké další věci, koukám. Jo, to je to, co jsem předtím našel, kdo ví, co to má představovat.
Max Thompson Jr. Relationships, OK. Madison, ta je v roce 2024, že jo? Stejně jako ta Linda Stone, nebo jak se jmenoval, Linda Castles. Aha. Linda Jaime. No dobře, zatím takhle z té první hodiny a půl, nebo kolik, mi to připadá, že ta hra je úplně skvělá. Až na ty půlhodinové animace, to je fakt jako zabijácký. Protože já už mám fakt příšerný hlad a tady jsem fakt nucen to ukončit a pokračovat příště. Tak jo. Že tohle byla první část a zase příště u dalšího The Casting of Frank Stone.